Hezký den a zdraví vás Vlasta Suk a opět tu mám ve studiu výživovou poradkyni z VIP centra Zdraví z Brna, Hanku Borkovcovou. Vítejte. Dobrý den. Dneska se budeme bavit o problematice, která trápí u nás v České republice tisíce lidí a bohužel případů stále přibývá no. a jsou to poruchy příjmu potravy. Je to tak. Je to problematika, která je taková, dalo by se říct, trošku ošemetná, protože se těžko diagnostikuje anebo Pozdě už a podobně, takže prevence je tady absolutní základ. To jenom na začátek. Pojďme si říct, co to vlastně ty poruchy příjmu potravy jsou. Mm -hmm. O co se vlastně jedná? Když bych to měla úplně zjednodušit laicky, tak bych řekla, že je to nějaká manipulace se stravou. Jasně. Projevuje se tak, že buď ten klient úplně odmítá stravu, anebo naopak se zase extrémně přejídá. Takže takové ty výkyvy, ty extrémy ve stravování. Z čeho vzniká, to je taková jako velmi častá otázka. Někdy to může být i predispozice jako z rodiny. Klidně může být. Nemusí to být dědeček ani pradědeček, může to být prapra pra někdo. Ale to už se dneska jako těžko samozřejmě dovíme. Obecně bych řekla, že jsou to z jedné strany vysoká očekávání, ať už rodičů třeba na ty děti. A nebo i ve škole na výsledky, nebo i v životě na tu spokojenost toho života, protože se to týká nejenom jako dětí, nejenom dospívajících, ale najdeme i problematiku, která trápí třeba dospělého člověka mm -hmm. tohoto typu. Takže to je jedna strana. Potom ta druhá zase, vysoká kritičnost, nedostatek nebo opak vlastně té péče. Jo? Takže všeho moc škodí, když to řeknu obecně. Jasně. Čím víc budeme vlastně hýčkat to dítě a tak dále, může se klidně do této situace dostat, protože to pro něho nebude komfortní. Takže pořád platí zlatý střed. Jaké druhý poruch s touto problematikou vlastně máme? Tak máme takový asi tři nejzákladnější a to je anorexie, bulimie a záchvatové přejídání. Dívejte, anorexie, tím bych asi začala, je to takový, dalo by se říct, nejznámější. Možná se s tím lidi potkávají, ale úplně neví, co to vlastně znamená. Nebo co si pod tím představit. Většinou teda si představují vychrtlého člověka, který prostě lezou mu všude kosti, vypadá nezdravě, uh -huh. tak si řekne, aha, ten vypadá jak anorektik, že? Takhle si to většinou řeknou. Přesně tak. Ale neví vlastně, co to je to slovo anorektik. Takže anorexie vlastně je problematika, která je docela obsáhlá a to tak, že co se týká poruch příjmu potravy, tak jde o to právě, že ten člověk se velmi omezuje v množství toho jídla a chce být vlastně pro sebe krásný. Ale ta představa, to jsme se tady už několikrát v podcastech bavili, je strašně individuální. Nemáme žádný bod krásy. Ta porucha se u něho projevuje tím, že čím je hubenější, tím více sám sobě líbí. Takže co vlastně dělá takový člověk, proto aby takhle hubený byl? Strašně málo jí. Vybírá si z jeho pohledu zdravá jídla. Nikdy byste u nich neviděli, že by si dali třeba hamburger. Mm -hmm. a, a, nebo něco sladkého, a, něco v cukrárně a podobně. Tak to vůbec snaží se orientovat hlavně zelenina, ovoce, vylučují i pečivo. No a když ani takto se jim to úplně nedaří, dle jejich představ, tak tam nastupují další věci, které vlastně jim dopomáhají k tomu hubnutí. A to jsou různé léky na hubnutí, to jsou různé drastické diety na hubnutí. Takový to jedna paní povídala, najdeme dneska ta doba na sítích. Já tomu říkám, že to je absolutní chaos informační džungle, která má spoustu špatných informací a bohužel tady těm se ty špatné informace hodí. Takže jdou a nechají se tam inspirovat. Potom oni užívají i různé léky na projímání, na odvodňování, Aha. aby se zmenšovali, aby se odvodnili. A samozřejmě to je potom velký problém. že? Jo? A co je k tomu vede? to už jsme si tak trošičku řekli, ale víte co? Ono to všechno hlavně souvisí, to fyzično s psychikou. To znamená, že ten člověk, mu se to rodí v hlavě, tady to je tam nějaká nespokojenost sám ze se sebou. Prostě nelíbí se sám sobě, nebo se mu nelíbí, jak žije, nebo jaký směr jde v tom svém životě. A nebo se naopak úplně ztratil v tom životě. Takže neví, co má dělat. Takže chce na jednu stranu na sebe i nějakým způsobem upozornit, ale bohužel toto se moc nedaří, přeřekněme si upřímně, že úplně to není o tom, že by někdo upozornit, hele, tady tvoje kamarádka vypadá nezdravě, půjdeme to říct jejím rodičům, to se nedělá, že? Mm. No a to je ten problém, takže je to spíš o tom, že oni sice nějakým způsobem na sebe upozorňují, ale ne úplně efektivně a potom to končí tím, že přidávají, přidávají a může to vlastně končit až smrtí. U anorexie je 10% umrtnost což teda v poměru třeba jiných unemocnění, jako třeba alkoholismus, když to vezmeme, tak je vyšší. Uh -huh. Takže není to malá problematika. U těch lidí je problém opravdu v tom, že nemají vlastně žádný vztah ke svému tělu a jak ho hledají, tak ho hledají tím špatným směrem. Jak na to vlastně sami přijdou? Jestli vůbec dokážou na to sami přijít ti lidé? No, úplně sami na to moc nedokáží přijít. Spíš bychom my jako okolí se měli trošičku zasoustředit na to a podívat se, když se něco takového děje. Já to třeba říkám i synovi, když chodí do školy a tak, tak bavili jsme se o tom, že tady tyhle přednášky a podobně, že by to bylo fajn, aby ti, ty děti měly trošku přehled, vlastně, kde je ta mez. Jo? Protože ta mez je strašně slabunká, to přejítí je strašně rychlý a pak už je to opravdu na odbornou pomoc. A vždycky mu říkám, když někoho takového třeba vidíš, tak jako všímej si těch lidí kolem sebe. To je taky další problém dneška. My se vůbec jako nezajímáme se o ty ostatní, než bychom takhle zajímáme se, ale v tom, v čem bychom se neměli zajímat. <laughs> Takže dívejme se prostě s otevřenýma očima kolem sebe. Tady ti lidi většinou bývají úplně normální, než tady k té problematice dojde. Oni chodí prostě v kolektivu, komunikují s nima normálně, stravují se s nima prostě normálně. A najednou se začnou stranit, najednou začnou hubnout, najednou pleť začne mít nažloutlou barvu, mají docela nevzhledný i vlasy, i nechty, to jsou už potom ty samozřejmě horší případy. A když takhle někdo prostě už vypadá, tak už bych řekla skoro, že je pozdě. Mhm. Jo? Takže všímat si toho, proč tady kamarádka Anička s náma nechce jít prostě na pizzu, proč třeba doma moje dítě nevečeří a neodbíde mě větou, už jsem všechno měla. Jo, a ještě bych teda, jako mluvím v tom ženském rodu, ale upozornit na to, že to vůbec není jenom problematika žen, mm -hmm. je to i problematika mužů a z velké části mužů. Jo, takže není to jenom o tom, že krásná modelka se chce sama sobě líbit, ale je to taky o tom, že to třeba u mužů může spustit to, že se začnou třeba o sebe víc starat ve smyslu toho, že začnu chodit do fitka, začnu cvičit, začne se zajímat o kalorické tabulky, začne se podle toho stravovat, kde jakou radu najde. Zase jsme u těch sítí, že a najednou se dostane do fáze, kdy vlastně je zmatený a neví, co má jíst a ze všeho, co sní, je mu špatně. Takže udělá to, že přestane jíst, protože když nejí, tak je mu dobře. A tam už je problém. Důležitá věc okolí, jak by se mělo chovat k těmto lidem. A naopak nemělo. No, dívejte, je to problematické v tom, že je těžký upozornit na něco takového třeba kolegu, jako podívej, vypadáš nezdravě, jo, <laughs> tak nevím, co by nám na to řekl, ale... Ale samozřejmě, pokud se to týká dětí, tak vím, že na školách fungují různí výchovní poradci. Oni vlastně jako jsou tam právě na to, aby ten člověk, když se nějak necítí nebo to dítě, tak by mohlo za něma přijít. A oni taky chodí s otevřenýma očima, ale... Právě říkám, my ty oči moc neotvíráme, takže dívat se prostě kolem sebe a snažit se eventuálně upozornit. Otázka je, jestli to okolí potom, když upozorním rodiče na to, že jejich dítě nevypadá úplně zdravě, že ať si pohlídají to, jestli s nima večeří a podobně, tak jestli to někam povede. Jo? Protože samozřejmě prvotní reakce těch rodičů je, že to je blbost, prostě to se ne, on je opět v pohodě, nic se neděje. Ale už když vám to říkají, tak na nich vidíte, že nad tím přemýšlí. Mhm. Ale není na tom nic špatného, jako dívejte, to není o tom, že moje dítě je špatný, protože má nějaký zdravotní problém. Je to spíš o tom, že si toho třeba člověk v tom zápalu života nevšimne, tady těch drobností. Jo, Řekneme si, no tak nemá dneska hlad. Včera už si to nepamatuju, především taky neměl hlad, no tak asi se najedl ve škole. jo? Pak se stane, že se jídlo nachází třeba pod postelí, v pokojíčku, a, nebo se vyhazuje do popelnic, jo? nejí se svačiny. A podobně, přitom nemají třeba finance na to, aby si kupovali jiný jídlo, ale oni prostě jsou velmi důvěřiví v tom lhaní. Uhum. A když už třeba rodiče mají nějaké podezření, že se něco děje, jak by se měli zachovat v té situaci? A úplně nejdůležitější je zachovat klid, rozhodně žádný násilí, žádný tlaky a spíš se jít poradit s nějakým odborníkem, jak vlastně postupovat. Jo? Jakýkoliv nátlak způsobí ještě to, že se mnohem víc ten, to dítě nebo ten člověk vlastně zapouzdří do sebe a nebude chtít vůbec to řešit a vůbec komunikovat, protože on nemá pocit, že dělá něco špatně. Jeho hlava je úplně v jeho pohledu v pořádku a vlastně nic špatného neděje a vy jste ti divní. Jo? Takže spíš nenásilnou formou. Troufnu si říct, že nejde to zvládnout doma. Takže Vždy je lepší vyhledat pomoc. Vždy je lepší vyhledat pomoc odborníku, ať už jsou to psychologové, ať už jsou to prostě různé instituce, které jsou na to zařízené a tím se zabývají. A nebo tak, jak já to tvrdím, taková nejjednodušší cesta je zajít třeba k výživáři. Uh -huh. Mně klienti chodí, co mám svoje klienty jako rodiče třeba, tak mi řeknou, no mě se ta dcera vůbec nelíbí, prosím vás, ona strašně teďka zhubla, a nevím si s ní radit, co, co mám dělat. Jo? tak asi těžko tu dceru dostane někde k psychologovi. Mnohem jednodušší cesta je třeba ke mně. A my na to máme takový, a teď to prozradím, nevím, jestli vlastně má, nemám do, do éteru fígl, kdy já říkám, taky přiveďte na měření, aby se podívala, kolik má svalů, kolik má vody a jak vlastně to tělo, jak funguje, jestli je v pořádku, jako co se týká složení, že jo. Mm -hmm. A to oni chtějí vidět, kolik toho tuku mají. Takže oni přijdou. A když už přijdou, tak už jsou zase prostě v konfrontaci s nějakým člověkem, vys já, cizím, kterým k tomu může něco říct. A můžeme se zapovídat, můžeme to řešit a můžeme si říct, jak by se mělo jíst. Nic není osobní ve smyslu, jako že bych řekla, ty bys měla tohlensto a ty bys měla tohlensto. Ale musíme vlastně s nima mluvit ve smyslu, třeba v tomto věku je super, když se udělá to takto, když se stravuješ takto, můžeme přidat vodu, když se přidá voda, bude lepší pleť a tak dále. Jo, trošičku je namotivovat a trošičku je z toho, z té cesty svést, protože se s tím setkávám velmi často. Nebudu jíst maso, nejím vajíčka, nejím ryby, nejím to prostě nechtějí jíst nic. Takže jim vysvětlím, proč by to asi měli jíst i v rámci třeba jejího života do budoucna. U dívek jsou vysoká rizika a to hormonální. Takže pokud se tohle děje v nějakým náctiletým věku, tak se může stát, že se vlastně vůbec nevyvinou správně vaječníky. Mm -hmm. A má vlastně na problém zaděláno celoživotně. Když přijde někdo, kdo už třeba menstruaci má a podobně, tak může přijít vůbec o menstruační cyklus. Zase. Bude mít poruchu, která může způsobit to, že nebude mít nikdy děti. Jo, Takže... Je někdy potřeba trošičku být i jako ne zlý, ale realista, a, ale musíte to umět podat těm lidem. Jasně a stačí tohle, anebo může dojít do fáze, že je potřeba hospitalizovat? No i hospitalizace je vlastně řešení, ale to je strašně citlivý téma, protože u těch lidí tam už dochází k podvýživě. Tam reálně vlastně i ten mozek je v takové nějaké mlze, a není úplně schopen reálně uvažovat. Takže oni se tomu většinou brání, nechtějí samozřejmě, protože to berou jako nějakou potupu, jako že zavřou někam do blázince a podobně. Neberou to v tu chvíli jako pomoc. Jo? Ale do 18 let je to v rukách rodičů. Na 18 let musí vlastně ten človíček rozhodovat už sám za sebe, což si úplně nemyslím, že je správné, protože ani v 18 letech většina neví, co sami ze sebou na tož tak rozhodnout mm -hmm. něco podobného. Takže tam bych možná apelovala ještě na nějaký posun, prostě aby tam byl toho ještě někdo, kdo Jasně. bude jako v uvozovkách soudný. A ta hospitalizace je řešením, ale není vždycky vyřešením. Samozřejmě by se to mělo zkusit na základě práce s tím týmem, ať už jsou to psychiatři, psychologové, různí odborní kauči a do toho i ty výživáři. Protože pokud třeba pracuji výživář tak, jak já, celostně, tak. My pracujeme na té psychice, my prostě s tím člověkem mluvíme a jsme mu úplně, dalo by se říct, nejblíž, protože on toho odborníka vlastně bere jako, jako někoho, koho nechce. Mm -hmm. A když mám klienta, já, tak on mě bere jako parťáka, Takže my se bavíme trošičku jinak a on i jinak respektuje. To, co já mu radím, anebo eventuálně, co po něm já vyžaduju. To je moje zkušenost. Jo? Nemůžu prostě to takhle jako říct obecně, ale moje zkušenost je taková, protože mě zajímala i práce právě s ostatními profesionály a vím, že prostě i ten klient mi řekl, že pro něho zásadní věc bylo třeba docházení ke mně. Mm -hmm. Protože u mě se opravdu jako vyplakal, ale na druhou stranu jsem musela být i tvrdá a musela jsem prostě dát nějaké, nějaké normy, nějaké prostě věci, které musel dodržet. A když je dodržel, tak zase to bylo takové to přátelské pochválení, prostě taková ta radost společná a tak dále. A samozřejmě to bylo intenzivnější, protože třeba ke mně dochází takový člověk jednou i dvakrát v týdnu. Jako odborníkům bohužel, jako v rámci té problematiky tak široké to není ani možný. Jo? Takže potom nějaký kouče měl online třeba. Ale to taky není ono. Prostě osobní kontakt je nejdůležitější. Z toho i ten odborník vyčte nejvíc. Takže ano, hospitalizace někdy je nutná, ale někdy se to dá zvládnout i bez ní. Co mentální anorexie? Jaký je rozdíl vlastně mezi anorexií a mentální anorexí? No, dívejte, je to v podstatě totež, ale ta mentální už je spíš hodně o psychice. Hraje tam přemíru ta psychika nad tím fyzickým, že už to není jenom takový to, jako úplně nelíbím se, jenom sama sobě, ale je to o tom, že to mohl být nějaký zvrat v životě, který vlastně psychicky toho člověka dovedl k tomu, že se sám sobě nelíbí. Jo? A ty zvraty to může být rozvod v rodině, vlastně soužití i rodičů, jo? jak to funguje u nich doma, nebo naopak nějaká smrt v rodině, Jo, třeba jsou navázaní děti i na prarodiče a podobně. Takže to jsou věci, které my neuvidíme a nepocítíme, ten dotyčný člověk to možná taky nepozná. Tam by to poznal třeba na hypnoze, Jasně. to jsou ty problémy, které se takhle vlastně dají táhnout. Celý život a my nezjistíme, dokud prostě opravdu nebudeme chtít zjistit, co tam je. Takže to je ten rozdíl, že tam je víc, víc toho psychična a opravdu je potřeba odborník, jako psychiatr, který bude s těma lidma vlastně se bavit ještě trošičku jinak a bude vlastně zjišťovat, co bylo tou příčinou toho zvratu v tom životě. Jasně, takže pro lidi, kteří třeba nemají ještě ty problémy tak rozjeté a řeknou si třeba ze začátku, já tak nějak teď málo jím, je dobré třeba to řešit už na začátku i tou hypnozou nebo nějakými těmi dalšími příklady? Dívejte, úplný základ je jít k nějakému výživovému poradci, s kterým si o tom promluvím. A nejenom promluvím, ale jsou tam ty fakta, kdy on vás postaví na imbady a už zjistím, že pokud mám prostě body mass index pod 17,5, tak jsem v podvýživě. Což je velmi důležitá informace. A ta první začínající. Proč? a začneme se ptát, začneme hledat ty chyby. Takže nastavíme nějaký jídlo, nastavíme nějaké pravidla a tak dále. A když vidíme potom dál, že nám to nejde, nebo to nějakým způsobem nefunguje, nebo že to ten člověk není schopen vůbec dodržovat, tak pak hledáme zase dál. A můžeme tam my vlastně najít tady z těch prvních kručků i náznak tady té problematiky. Jo? Jako ke mně se dostavují lidi, kteří třeba už tu podvýživu mají a vyžadují další redukci. Jsou to na první pohled velmi, jak bych to řekla, klienti, kteří vypadají jako osobnosti. Vůbec mm -hmm. nejsou jako, že by přišli se skloněnou hlavou, ale chtějí být ještě heští než jsou a chtějí vlastně mít ještě méně tuku, protože na tom břiše toho tuku mají moc. Uděláme imbody, a zjistím, že tam tuk žádný není, ba naopak ho tam málo a vysvětluju rizika. Při tom vysvětlování se mi velmi často stává, že různě kroutí očima, usmívají se a já domluvím a oni jakoby neposlouchali a řeknou mi, ale já chci zhubnout to břicho. Mm -hmm. U mě tady ten klient, který prostě nechce spolupracovat a nepochopí to, co mu vysvětluju, dál nepokračuje. Jasně. Když někdo chce na tom zapracovat, řekneme si jiné alternativy, třeba jakoby formování toho břicha, povíme si o různých masážích a cvičení a podobně. Všechno jde. Ale musí ten člověk být přístupný. Je to velmi častý problém a, dámy, jediný, co trošičku je vyděsí, je ta problematika hormonální, protože nejenom to, že by se mohlo stát, že by nemuseli mít děti v životě, ale taky si můžou hormony rozházet tak, že jediné, co je vyděsí, je to, když jim opravdu řeknu, že můžou klidně při té hormonální nerovnováze třeba 30 kg přibrat, ani nebudou vědět, jak a nebude to zídla. Mm -hmm. Pojďme se přesunout k dalšímu problému a to je bulimie. Takže dívejte, toto je vlastně onemocnění, které pojednává o takovém záchvatovém přejídání. Oni mají prostě problém s tím, že sní velké množství jídla, ale na druhou stranu to velmi rychle pochopí a tím, že chtějí být štíhlí a krásní v tom svém světle a v těch svých očích, tak se snaží to jídlo ze sebe nějakým způsobem dostat. To, co jsme si neřekli, tak klienti s tímto onemocněním mají velmi, velmi dobrý přehled o kalorických tabulkách a přesně ví, kolik toho sní, co se týká kilokalorií nebo kilojoulu. Takže k tomu adekvátně ví, jaký je třeba uměrný pohyb, kolik musí uběhnout, kolik musí odkrokovat a tak dále. Takže oni se snaží nějak ty kalorie ze sebe dostat. Snaží se tak, že většinou zvrací. Zase používají i samozřejmě, jak už jsme si řekli, různé projímadla a různé léky třeba, aby vlastně to nebylo vidět, že se najedli. Ale nejsou schopni uhlídat to, aby se nenajedli. Je to, jako bych řekla, trošku podobné, krom toho přejídání s tou anorexí, ale je to zase o tom řešení toho duševna toho člověka spolu s emocemi, který vlastně ten člověk v tu chvíli má. Jo? týká se třeba ta bulimie, taková nejtypičtější u žen od 13 do 18 let věku. Tam se to projevuje, asi bych řekla, nejčastěji, ale na co bych upozornila, nepleťte si to s obžerstvím. Mm -hmm. Že to slovo je takový škaredý, já ho nerada <laughs> používám, ale je výstížný. Jo? Někdo si to prostě takhle poplete a řekne si, no bože, ti se jako přežírají, ale oni to okamžitě eliminují nějakým způsobem. A samozřejmě potom jsou tam nějaký dopady, který o, zdravotní, který úplně vedou k tomu, že ten člověk je potom i nemocný. Co se týká léčby, tak i tady se může nasadit vlastně psychoterapie a co se týká té léčby, tak je důležité, aby vlastně tam bylo i fyzično, i psychično. Opravdu dohromady. Jo? Aby se dívali na toho člověka i co se týká problémů v hlavě, tak i toho fyzična vlastně výživy, jak to tělo je vyžívané, co mu chybí. Když to řeknu úplně teďka laicky, tak když někdo pořád zvrací, co se děje, naleptá si jí cen. Jako jsou to věci, které vlastně poškozují to tělo. Existuje vůbec prevence? Prevence, na to se často lidi ptají, vlastně úplně není. Je to naučit vlastně toho člověka mít nějaký pozitivní vztah k jídlu. A to se týká komplexně všech těch poruch příjmu. Jo? Vztah k jídlu neznamená, že jim za odměnu nebo jim za trest. Na to si jim musíme dávat pozor. A to se děje už v dětství u dětí. Mm -hmm. Teďka za trest tohle to sníž. Jo. Mm -hmm. <laughs> A pojď, Pepičku, tady máš dort za odměnu, protože z dneska dostali jedničku. A to je špatně. Tak. To je špatně, protože ta hlava si to vlastně k tomu přikládá. Aha, takže takhle, když to budu dělat, tak vlastně budu mít tu, nevím, dort, špičku. A když vlastně budu dělat tohle, to, tak tak budu muset jíst tohle, to, co nemám rád. Takže pořád se to motá kolem toho jídla. Jo, já vím, že je to hrozně těžký i pro ty rodiče, protože chceme, aby naše děti jedly všechno, aby byli zdraví, aby jedli to zdravější jídlo, že jo? ale nesmíme tlačit. Jakmile začneme tlačit, tak to dítě bude dělat za prvé přesný opak a za druhé právě můžeme způsobit i to, že do budoucna může mít problémy tohoto typu. Takže žádný nucení, spíš forma motivace, nebo zapojit to dítě do vaření, anebo spoluchystat to jídlo, co je strašně důležité, vymezeli společný večeře, společný obědy v rodinách. Je to špatně, protože takhle to dítě vlastně neví, co se všechno jí a nejí a kolik toho, kdo sní, protože většinou tatínek jí v televize, maminka táto sní ve stoje v kuchyni při přípravě, jedno dítě si to odnese k televizi v obyváku a druhý dítě k počítači nahoru. No a to je špatně. Takže ty společné večeře, aspoň třeba o víkendu je zachovávat, jo, společný oběd. Tohle to bych si doslova vynutila, jo? protože je to nejenom proto, aby jsme se sešli všichni u jednoho stolu, ale Hlavně i jako v prevenci právě tady těchto různých poruch příjmu. Protože u dětí, kteří neustále sedí u počítače, a nemají pocit hladu, nemají pocit žízně, nemají pocit ničeho, tak oni vlastně jí a nejí. Protože ani nemají vědomí jezení, je tam prostě všechno úplně špatně. Takže základ jíst ve společnosti je základ. Mhm. Terapie, co tam hraje nejzásadnější roli, je vlastně najít u té bulimie, co stojí za tím problémem. Tak stejně jako u té anorexie. Najít ten bod a snažit se ho vyřešit. Takže zase je to práce pro profesionály, pro kompletní tým těch lidí. Existuje i tady mentální bulimie, zase je to víc o té psychice, je to ten těžší případ, který se už většinou zase řeší i třeba hospitalizací, ale dá se i ambulantně. Tady ty poruchy příjmu se dají ambulantně, ale u té ambulantní péče prostě nikdy nevíte, co se děje jinde. Takže není to úplně jako. To pravý ořechový. Pokud ten člověk prostě je v nějaké začínající fázi, tak je to dostačující, ale jakmile už není schopen sám nějakým způsobem ovlivnit to, co přijímá a to, co vlastně ze sebe zase nějakým způsobem dostává, tak je potřeba opravdu pouze s odborníkem. Uhum. No a pojďme tedy k tomu záchvatovému přejídání. Záchvatové přejídání, ono to zní tak trošku vtipně, že... No. Právě. A můžu vám říct, že možná by se tam spousta lidí zařadilo tady do tady té poruchy. Nebo když aspoň takhle obecně někdy o tom mluvím, tak mě všichni říkou, to mám taky. Co to vlastně znamená? To je vlastně stav, kdy ten člověk sní hromadu jídla během chvilky a vlastně nemá z toho ten požitek, ani ten výsledek, ani ten endorfin, který vlastně čeká. A co pak následuje? Obrovský vyčítání si, proč jsem to udělal, teď z toho budu tlustej, prostě budu nezdravý a tak dále. Takže zase je tam ta emoční složka, ta psychická, kdy vlastně to může potom vést až k různým depresím a úzkostím a už jsme zase u jiného problému a vlastně to je spouštěč toho. Děje se to velmi často u lidí, co se týká jakéhokoliv stresu či emoce. Uvědomte si, když se prostě naštvete, s někým se pohádáte, tak co je ten první další krok? Jdete do lednice? Nebo si jdete vzít čokoládu? To, co víte, že byste neměl, tak teď si to teda dovolíte, protože teďka už je to <laughs> někde úplně jinde. <laughs> A stane se to, že opravdu spolikáte, ani nesníte, to není žádný vědomý jezení, spolikáte obrovské množství jídla, sladký, slany, všechno naplácáte. Je vám špatně ale prostě budete to opakovat častěji. Někdy se to děje jednou za týden, někdy jednou za měsíc a někdy obden. A i když si řeknete, že už to nikdy neuděláte, že to vlastně není dobrý, že jste toho tolik, tolik naplácal, tak většinou ty lidi mají tendenci druhý den snídaně, oběd, svačinky, všechno zvládnout perfektně, v menší množství zdraví, večer opět. Jakmile se to takhle opakuje, že prostě nejsou schopni uhlídat to večerní vyhlazování lednice, tak už je problém na světě. Jak k tomuhle vlastně může dojít? Přece když se jednou pohádám a udělám to, nemůžu zase zítra pokračovat. Tam no. už musí být něco nastartované před x měsíci, Dívejte, roky. Dívejte, můžou to být jako stabilní stresy. O těch jsme se taky už bavili, že jsou prostě a my už je nevnímáme, my je mhm. máme pořád. Jo. Potom to můžou být i problémy typu takový ty notoričtí dietáři. Jasně. Nejím, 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 nejím. A pak vlastně mám hrozně ze sebe takový ten pocit, že, že já jsem vlastně ta chudinka, která vlastně vůbec nejí. A, a proč bych to takhle dělala? Protože najednou je tam ta sebelítost, jako du a všechno spolikám. Ale oni z toho nemají jakoby ten pozitivní výstup ve smyslu, jako že vás třeba, když sníte čokoládu, tak máte takový ten endorfin sice na pár minut, ale je tam, jo, prostě je to takový to, jo, hezký, paráda, dobrý, chutnalo mi to. Oni to tam nemají, protože oni splácají čokoládu, paštiku, prostě, vokůrky kyselí, já nevím co, prostě všechno, co najdou, mhm. jo? Oni vlastně to nevnímají, že jí, ale je uspokuje ten proces, nějakým způsobem a čekají, že to bude ještě lepší a ono to lepší není. Takže oni vlastně pořád hledají takový to výdechnutí, Jo, občas se to stává i lidem, jako když jim řídím stravu já, jako neříkám, že by zrovna měli tady poruchu i příjmu potravy, ale stane se jim to, že prostě na ně padne velká fyzická únava, do toho nějaký stres, pak nějaká sebelítost, proč zrovna já a jdou a udělají to. Mhm. Jo? Takže to se mi taky stane, taky mi dojde klient a řekne, no tak ani se na to nedívejte, já jsem prostě včera snědl úplně všechno. Mhm. A já důvod? jako jsou na to metody koučovací, tady, na tady to sem tam, extrémní přejídání, Třeba napsat si jenom, to by je na další podcast, ale jenom tak lehce naznačím, na papír třeba si napsat, co bych mohla jinýho udělat, abych se uklidnila a proč jsem to vlastně udělala. Uklidní mě to, jaký z toho hmm. mám ten výsledek. A když si to uvědomím, že vlastně žádný, tak musím hledat to, co bude mít nějaký výsledek. Jo? A je potřeba si to napsat na ten papír, vzít tu tušku, napsat si to, aby to viděli oči, aby tam ten věm byl trošku větší. Dá se s tím pracovat a pracuju s tím jako úspěšně u různých klientů, ale tohle z toho, o čem my se teďka bavíme, už je jakoby zahranou, ale velkou roli tady v tom může hrát právě výživový poradenství. Takže zase jsme u toho. Děje se mi něco takového, jdu za odborníkem, jdu do té výživové poradny, jdu se poradit, proč se mi to děje. Může to být úplně jiný důvod, nemusí to být ani stres, může to být nedostačující stravování během dne, může to být prostě špatná výživa během dne, může to být málo kalorií, nebo naopak strašně moc kalorií špatně, prostě stačí to třeba jenom upravit a bude po problému. Mm -hmm. jo ale musí se to chytit na začátku a nenechat to prostě takhle běhat 20 let a pak zjistit, že vlastně jako už to nikdy nezměním. Jo? Jasně, to jsem se chtěl zeptat vlastně, když je to dlouhodobý proces, jak ty lidé vlastně dopadnou? No, dívejte, samozřejmě nadváha, obezita, deprese, úzkosti, to je takový typický. Tady, jedině tady u tohoto, u této poruchy vlastně není žádná prevence, by se dalo říct. Tam je akorát nutnost naučit se pracovat Jakoby s tím stresem a s tou psychikou, aby k tomu takhle nedocházelo. Jo? Ale já tam pořád vidím tu velkou roli toho výživáře, který prostě jim pohlídá to, co si večer dají. Protože upřímně, řekněme si, většinou po celém dnu 90% lidí doběhne večer domů a jde do té ledničky. A než tu večeři uvaří, tak tam zbaští milion hm. jiných věcí. A pak jdete teprve ještě večeřet. No, není to úplně záchvatový přejídání, ale... Trošku to k tomu už jako spěje, no. ale tohle to se děje lidem ze dvou důvodů, buď ta nedostatečná strava přes den, anebo naopak extrémní stres a když vlastně dojdeme domů, tak se chceme uvolnit, chceme už cítit takový to dobře nám, už klid, už prostě všechno. A k tomu prostě patří ten endorfin a nejjednodušší endorfin je zídlo. Mm -hmm. Takže to tak dělá prostě lidi nevědomě to dělají, jo? Takže u té prevence je to trošku těžší. Co se týká léčby, tak zase psychoterapie, je tam i nějaká farmakologická léčba, ale já bych to nazvala tady tu problematiku zajídání negativních emocí a stresu. Takže tady ta porucha je taková, zdá se usměvná, ale úplně, úplně bych to tak nebrala, protože opravdu se to může zvrtnout v něco, co ten člověk nechce. Ten pocit viny a ty výčitky můžou končit zase smrtí, sebevraždou a tak dále. Takže ono to zase jako není úplně lehké. Jo? Je potřeba se na to zasoustředit. Tak Johanko, děkujeme za objasnění této problematiky a my v ní budeme pokračovat příště. Je to tak? Je to tak. Aby jsme to trošičku ještě prohloubili a podívali se do těch emocí a do hlavy někoho, kdo si tím opravdu prošel, tak jsme si pozvali hosta a vy se nechte překvapit, kdo to bude. Tak jo, tak se budeme těšit. Mějte se hezky a naschledanou. Vy taky naschledanou.